Máte připraveno na zítřek? No, snažím se to nějak připravit celý, no. Aha. Co myslíte, jak to zvládnou? Píšete, věříme v odvahu a spravedlnost Senátu. Věříme, protože teďka jedná Jakub Odlert s Vystrčilem, s předsedou Senátu, s panem Vystrčilem, což je dobrý znamení, protože kdyby parlament nás takhle vůbec nepřijal, vůbec se s náma nebavili, je vidět, že Senát je daleko kultivovanější a slušnější vůči svým občanům. No a tím, že dneska to už jeden výbor schodil, tak věříme, že by zítra se to mohlo celý zamáznout a vrátit do parlamentu. Uvidíme, ne? Takže myslíte, že se najde aspoň těch 41 senátorů? Myslím, že nadpoloviční většina, že tak nějak by to mělo být? Věřím, že by se mohlo najít 41 statečných lidí, kteří budou přemýšlet srdcem a ne podle stranického diktátu svých stran. A vy říkáte, že máte se Senátem lepší zkušenost než s poslaneckou sněmovnou? Určitě. Jaký byl třeba rozdíl v tom, když se oslovili poslaneckou sněmovnu a senátory, třeba ty první reakce? Když jsme oslovili parlament České republiky, tak totální nula, totální ignorace. Když to tady sjednáme s předsedou Senátu, je to úplně jiný příběh a není to zdaleka první senátor, který nás přijal. Dokonce teďka, když byla demonstrace v Teplicích, tak tam vystoupil primátor Teplic, který je zároveň senátorem. Za vás tedy vystoupil, že se... No, přišel jakoby nás pozdravit, senátor. Já se jako jaký nepamatuju přímo jméno, jak to vypadlo. Teplic, no, s tím mám spojenýho Hynek pana Hanza. Hynek Hanza, no. Jasně. Hynek Hanza přišel, stoup si na pódium, chcípl pes a podpořil nás. Že taky nebude prosazovat přijetí pandemického zákona. A myslíte, že by to mohlo potom, v případě, že by se to podařilo zafungovat a poslanecká sněmovna by to potom tedy neprohlasovala znova, nebo? Myslím si, že by jim ten Senát opravdu mohl otevřít oči.